jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat grilovačku, taková velice dobrá grilovačka. Je to z Ameriky a se to jmenuje Philly Cheese Steak Sandwich. Je to basically steak, k tomu je sýr, dá se to do sandwich a chutná to extrémně dobře. Opravdu, jako věřte mi, musíte to zkusit, protože chutná to super. Je to taky velice jednoduchý příprava, za 10 minut máte připravený oběd a úžasný oběd. Pojďte, jdem to teď připravit. A co budeme potřebovat za ingredience, to je velice jednoduchý. Nejdůležitější je samozřejmě ten steak. Doporučuji použít vysoký roštěnec, hovězí vysoký roštěnec, to je suprový na to, chutná to suprově. Potom tady máme bageta, ale taková ta širší trochu a měkká, protože do toho dáme ten steak a ten sýr. Sýr můžete používat, jaký vy máte rádi, ale já mám rád Gouda, nebo můžete dát Swiss cheese, je to na vás, jaký cheese máte dokonce. Taky já do toho dávám zelenina a to je cibule a paprika. To chutná s tím steakem velice dobře. A jako koření, tak já používám Worcester sauce, to je taková lahev, kterou koupíte v supermarketech, trochu sůl a trochu pepř. A jestli taková specialita, co já dělám, já mám rád, když dám do té bagety majonéza a limeta. Jo? To k tomu přidá taková extra kick do toho, jo? Já ji to mám s tímhle rád. A jako nářadí budeme to grilovat, ale já používám to na takovou desku. Tohle je litinová deska, protože tohle se bude dělat na deska. A můžete mít kámen, anebo tahle deska, nebo plech deska, úplně to na vás. Dokonce nebo prodávají už ty grily s tím plechem tady nahoře a můžete to dělat na to. Jestli tohle nemáte, tak můžete to taky dělat ve velký pánvi, jo? Taky se to dá udělat takhle. Jediná věc, co teď musíme s tím začít, to je, že ten steak budeme krájet na velice tenký plátky, čím tenčí, čím lepší. To znamená, já tady mám velice ostrý nůž a já budu to krájet jako od sebe na 45 stupňů, jo? A já vám to takhle ukážu, to znamená, čím tenčí plátky, čím lepší. Jo? Já tady jenom chci vám říct, že já vyndávám všeobecně z toho ty šlachy, protože ty zase v tím nejsou dobrý. To znamená, já chci jenom to maso, maximálně trošku tuk, ale ne ty šlachy. To znamená, ty šlachy takhle vykrojím a vyndám z toho. Tady jsem připravil ty věci, to znamená, tady mám cibule, kterou jsem nakrájel na takovýhle plátky. To samý jsem udělal tady s paprikou, velice tenký plátky. Maso samozřejmě jsem taky udělal na tenký plátky a bagetu tady jsem vyndal to těsto vevnitř, protože tam přijde ten steak a ten sýr. A tady jsem namačkal tu limetku a dal to s tou majonézou. A teď jsme připraveni grilovat. Tady grill mám už rozhavený, mám to na medium, jo, střed, tady je ta deska a teď já začnu grilovat ta zelenina a aby se to mi nepřilepilo, přidám trochu slunečnicový olej. Zelenina už mi pustila trochu vodu, jo, a už je to jako taková s tou glazurou. A teď já vezmu to maso a rozložím to co nejvíc můžu a nebudu míchat. Tady, jak vidím už, že z jedné strany už je to udělané, tak já jenom to takhle otočím. Jak vidím, že to maso už není červený, tak já vezmu všechno s tou zelinou a začnu to míchat a teď přidám to koření. Sůl, pepř a ten Worcester sauce.
A já přidávám to až teď do koření, protože kdybych to přidal dřív na to maso, tak sůl vytahuje voda z toho masa. A to já nechci zrovna, aby ta šťáva z toho masa odešla. No a proto to dělám až teď ke konci. A teď poslední krok. Já jsem to rozdělil na 3 takové porce, protože vidím, že to je přesně 1 porce na 1 bageta. A já teď vezmu sýr a nebudu šetřit na sýr. A dám to na to maso a ono to stmelí. A to bude chutnat bombasticky. A já dokonce ještě přidám další sýr, protože opravdu tam to chutná superově. Už můžu vypnout grill a zavřít, aby ten sýr se roztal. A dáme to do ty bagety. A teď já co dělám? Já vezmu tu majonézu a ta limeta a natřu obou stran vevnitř ty bagety. Tak, tady už ten sýr se mi roztál. Tady tu bagetu jsem dal, aby byla chrupavá zvenku. Pozor, jestli je to horký, já to takhle vyndám. A teď už to naberu a dáme to do té bagety. Podívejte se, jak to vypadá. Superové. Tady ta bageta je chrupavá. Vevnitř máte ten steak, ten sýr, ta zelenina. Tohle je superový. Teď je léto, já určitě vám doporučuji, aby tohle jste zkusili u vás doma. Uvidíte, to bude vám chutnat absolutně bombasticky. A já vám moc krát děkuji, že jste se dívali na můj video. A já vás zase uvidím příště s novým videem. Víte, teď to musíme ochutnat, jo? Jako jak vy nevíte, jestli to chutná dobře, teď vám to dokážu, jo? To znamená, tady to je úplně suprový, šťavnatý hlavně. A teď do toho kousnu. Wow. Ten steak, ten se rozpadává. Ten sýr, tam to krásně stmelí. Ale víte, co je hodně dobrý tam? Ta cibule a ta paprika. Ona jak je takhle grilovaná, jo, tak má speciální grilovatní chuť. A to je tak dobrý, opravdu. Musím ještě jednu zkusit. To maso se tam rozpadává, opravdu, to není maso, jo? To je úplně, se to rozpadává. Teď trochu cítím tam ten Worcestershire sauce, jo, ale jenom trošku, to je suprový na to. A cibule tam je cítit, ten sýr, bageta, helejte, tohle je suprový.